Vsetínský klub pokračuje v tvorbě kádru na novou sezonu a hlásí zvučnou posilu do útoku. Jeho řady rozšířil odchovanec klubu a pětinásobný mistr extraligy Erik Hrňa, který se na Valašsko vrací po 13 letech. Upeklo se to, chvilku to trvalo sice, ale měl jsem ještě jiné nabídky. Bylo tam i něco z extraligy, ale vlastně doma s ženou jsme se o tom bavili, dá se říct dlouho, byli jsme týden na dovolené, takže týden dovolené bylo probírání to, kde skončím, a nakonec vítězila varianta prostě se vrátit se domů a pomoct nebo snažit se pomoct, aby jsme hráli zase na nejvyšších příčkách. Erik Hrňa je vsetínským odchovancem, který už v mládežnických letech ukazoval svůj obrovský potenciál. Právě ve Vsetíně stihl ještě co by junior nastartovat svou extraligovou kariéru. Mimořádný talent uplatnil Hrňa především v Třinci, který si jej vyhlédl i hned po konci extraligového hokeje ve Vsetíně. Ty jsi s Třincem získal všech 5 mistrovských titulů, na které klub ze Slezska dosáhl. Teď se vám podařilo vyhrát hned 4x v řadě, což se povedlo v historii pouze v Vsetínu. Už loni jste vlastně Vsetín vyrovnali v tom zlatém hetriku. Tak padala třeba i u vás v kabině v Třinci paralela zrovna, že chcete dosáhnout něčeho podobného, jak se to povedlo kdysi právě v Vsetínu? Tak samozřejmě jsme se tam o tom bavili, že nám chybí jeden, aby jsme je dorovnali v řadě vlastně, co by jsme měli, ale toho už bohužel nebudu, ale pro mě je teďka důležité, aby jsme takzvaný titul udělali tady. Do vsetínského klubu se Hrňa vrací po 13 letech. Poslední utkání za Valachy se hrál 16. března 2010 v rámci čtvrtfinálové série druhé ligy proti Přerovu.